mama. Jako nic. Píp, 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 píp. Píp, píp. Hodně fouká. To je stroj, to táhne. Čau. Nazdar lidi. Já vás vítám na této 250. A vítám vás na ní poprvní v téhle sezóně. A razíme na veterány poprvní s tímhle strojem. Je to bomba, jede to jak děs. Ahoj. Máme teda teďka trošku protivítr, takže to nejede až tak zběsilé. Ale jede to parádně. Já se vám musím pochlubit, nevím přesně, co už jsem vydal a nevydal. Ale musím se vám pochlubit, že na tímhle tom stroji jsme za zimu udělali nějaký servis. Určitě vám tady hodím nějaký prostřihy. Když jsem jel ještě na podzim, tak jsme odrovnali spojku. Nevím, jestli mám ještě někde záběr, nebo teď si nejsou jistý. Ale odrovnali jsme spojku, takže je tam nová spojka. Nový lamely. Jsem tam dál, potom to furt klouzalo. Takže se dali nový pružinky a teď to jede parádně. Upravila se ručička, protože mě na podzim upadla. Nevím, jestli vy o tom víte, nevíte. Ale upadla mě. Co ještě se dělalo? Jsou tam nový stupátka. Mám koupenou novou zástěrku. Dozadu na zadní kolo. A určitě se budou letos dělat linky, takže se na to strašně těším. Musím to zvládnout. Ale dneska je to hlavně o tom, užit si veterány, jedem na veterány, obejdem a jiný stroje, mrknem se tam. Bude to bomba, já už se strašně těším. Já vám trošku otevřu helmu, užijte si ten zvuk toho stroje. Určitě na něm nejedeme letos naposled. Tím jsme nepotkali ale jinýho veterána, to je zajímavý, jestli tam ty veterány fakt budou. Těžko říct, se trošku bojím, aby tam byli. Jo, jednoho veterána, pravděpodobně pionýr typuju. A už skoro u Dobelic. Bomba. A jsme tady. Vítejte v Dobelicích na veterány. Dobrý den. Jo, tak jo, a dám to někde tam k těm motorkám. Tak jo, super.
Tak, nastartujem. Hezký traktor. Wow, teď jsem se lekl, že málem nezabrzdím. Krásný veteráni, traktory tam byly, mám natočený. Hromada motorek, auta. Čau, hezký baborák. Starý baboráky, paráda. Odjíždím kapku dřív než všichni ostatní. Ale to nevadí, i tak jsem si to užil, prošli jsme tam toho hromadu. Bombastický, parádní veteráni, pořádně jsem si konečně užil na tyhle javě. Byl jsem aj jako účastník, dostal jsem hrneček a nějakou nálepku si myslím. Nebo co to je, ještě jsem to nerozbaloval, pak na to mrknu. Jsem nadšenej, lidi se dívají, to je parádní pocit. To je stroj tohle, bomba. A ten zvuk těch strojů, wow. To luxusní stroj. A hlavně tady na tom sedávě, kam budete chtít. Stačí natankovat plnou nějaký servis ze začátku. Já vejs, tady je to teda rozbitý hodně. Já.